jsme na stánku britské značky Dare to Be, která si pro nás pro nadcházející sezónu 2021 připravila jednu velmi zajímavou a luxusní novinku, řadu dámského oblečení Lux, kterou vytvořili ve spolupráci se světoznámou a renomovanou firmou Swarovski. Každý z jednotlivých modelů je doplněn detaily malými křišťálovými kamínky z právě dílny Swarovského.